Ahoj, jmenuji se Pavel Pikola a vítám vás na kanále Syntex TV. Dnes se podíváme na dělo do kapsy od Blackmagicu. Tohle je kamera Blackmagic 6K Pro, která spadá do kategorie Pocket. Měli jsme tu možnost tuhle kameru testovat a proto se tu s vámi chci podělit o mé pocity, jak tahle kamera na mě působí a komu je kamera primárně určená. Abyste byli v obraze, tak aktuálně natáčíme na Blackmagic 6K. Já osobně mám zkušenosti s GH5, S5, Alpha 7, televizními kamerama, GoPro kamerama i iPhonema, takže různé možnosti na natáčení videí a chci vám tady říct, pro koho je tento produkt přímo určený a hlavně jaké jsou jeho hlavní výhody. Když se podíváme na specifikace, tak 6K Pro je skoro to stejné co normální 6K. Obě mají 6K senzor Super 35, díky kterému bude menší hloubka ostrosti. Nativní duální ISO 400 a 3200 s tím, že nejvyšší ISO tu je až 25600. Možnost natáčet do ProResu a do Bravu, což je RAV jen od Blackmagicu, v mnoha kvalitách a snímcích za sekundy. Obě mají také EF bajonet a 13 expozičních stupňů dynamického rozsahu. 6K umí točit pouze do Bravu, protože ProRes nepodporuje 6K. Rozpoložení tlačítek je také velmi stejné. Co se tady ale oproti starším modelům změnilo? Pojďme se na to podívat. Jak už jste si asi všimli, je to hlavně tělo. Tělo u 6K Pro je větší než u předchozích, takže se lépe drží. Máte ji více pod kontrolou a máte tu další mini XLR port na straně, s tím, že tu jsou baterky od Sony NPF, takže už nebudeme muset používat malé LPE baterky jako u předchozích modelů. Co je výhodou je to, že když máte v kameře s gripem více baterek, tak je můžete vyměňovat nebo rovnou nabíjet a nebude to mít žádný vliv na funkci kamery, když točíte. Díky bateriím máme i více času na natáčení. A když jsme u těch výstupů a vstupů, tahle kamera má možnost připojit mikrofon i sluchátka. Dále se tu nachází HDMI, USB-C, dvě mini XLR a síťový zdroj. Mimochodem, to USB-C budete muset použít na externí úložiště v podobě disku. Rozhraní USB-C rozšiřuje i další možnosti, a to o napájení nabíječky telefonů, zdroje laptopů, externí akumulátory a podobně. Volitelný bateriový grip nahradí interní akumulátor dvojicí baterií pro podstatně delší výdrž. Podporovanými paměťovými kartami jsou CFast, SDUHS2 a externí USB-C 3.1. Ale co všechno podporuje tato kamera, najdete na stránkách www.syntex.cz. Tahle kamera je hlavně pro pokročilejší kameramany se zkušenostmi, kteří umí s pokročilejšími funkcemi a mají rádi jednoduché nastavení. Jednoduše, ostatní výrobci by se mohli od Blackmagicu učit, jak udělat hezké a přehledné menu. Ano, každý si může koupit tuhle kameru, ale měli byste vědět, co děláte. U téhle kamery nemáme automatické ostření a to právě z toho důvodu, že to je profesionální kamera. Takže se očekává i to, že tam k ní budete mít někde po ruce ostřiče, který to udělá za ní. Zadní panel přístroje hostí velký 5-palcový dotykový displej usnadňující kompozici záběru a precizní ostření. Monitor zobrazuje informace o stavu kamery, histogram, výstup funkce pro asistenci ostření, úrovně, vodítka a má až 1500 nitů. A to nejlepší na tom displeji je, že je konečně oproti minulýmu modelům polohovatelný. Díky tomu teď můžete natáčet spod ledu nebo nad ledu a uvidíte, co to vůbec natáčíte. Model Pocket Cinema Camera 6K Pro podporuje rovněž připojení volitelného externího hledáčku s vysoce kvalitním OLED displejem o rozlišení 1280x960, skleněnou optikou tvořenou 4 čočkami pro dioptrickou korekci v rozsahu -4 až +4 a senzorem pod ledu do hledáčku. Je polohovatelný v rozsahu 70 stupňů a dává se včetně 3 různých očnic pro levé i pravé oko. Exkluzivní funkcí modelu Blackmagic Pocket Cinema Camera 6K Pro je integrovaný motorizovaný zásobník neutrálních šedých filtrů ND2, ND4 a ND6, specificky vytvořených s ohledem na kolorimetrii kamery. Aktivační tlačítka ND filtru jsou umístěna na zadním panelu kamery, lze je tedy snadno ovládat palcem pravé ruky. Kamery Blackmagic Pocket Cinema Camera využívají standardní 10-bitový formát Apple ProRes až do rozlišení 4K nebo 12-bitový formát Blackmagic RAV, tedy BRAV, až po 6K bez nutnosti formátové konverze během postprodukce. Záznamová média tu jsou CFast, SDUHS2 a externí USB-C 3.1. Mohou být naformátovaná pro souborový systém HFS Plus pro macOS i XFAT na Windows. Kamera stále nemá žádný IBIS, ale máme tu systém s gyroskopickým senzorem, který dokáže zaznamenat polohu kamery během natáčení pro pozdější stabilizaci videa. Model 6K Pro je vybaven dvojicí mini XLR konektorů pro záznam dvou audio stop bez nutnosti využít externí mixážní pult.
Čtveřice integrovaných mikrofonů s nízkou úrovní šumu a vysokou odolností proti otřesům i rázům větru zajistí kvalitní záznam zvuku bez nutnosti použít externí mikrofony. Nechybí ani 3,5 mm mikrofonní vstup, sluchátkový výstup či integrovaný reproduktor. Rozměry Blackmagic Pocket 6K Pro se od 6K výrazně liší, protože rozměry u 6K Pro jsou 179,8 mm na 112 mm na 122,9 mm a hmotnost je pak 1 kg 200 gramů. Kamera má oproti ostatní většině kamer dva stativové záběry ze spodu, tedy má jich tam více, což se hodí, protože se vám díky tomu nemusí kamera otáčet na destičce. Po obrazové stránce nedostanete z žádné jiné kamery v téhle cenové kategorii více filmový výstup než z téhle. Kvůli tomu, že natáčí 6K, budete potřebovat ale hodně úložiště, velké disky a rychlejší počítač. Tak a jsme na konci videa. Doufáme, že jsme vám pomohli s výběrem. U dalšího videa, ahoj!